takže čas manipulátoru John Deere je 3 minuty, 5 vteřin a 8 setin vteřiny. Toto okamžiku je připraven startu manipulátor Caterpillar, který nám dováží společnost Phoenix Zeppelin, společnost Agro Partner. A já poprosím zástupce o komentář. Dobrý den. Když se právě díváte na stroj manipulátoru firmy Caterpillar, která vyrábí 5 typů, tam vidíme, nevidíme, s časem 2 minuty 05 a vítězně se stal na prostě 2002.